Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Vystoupí pan poslanec Jaroslav Bašta a připraví se paní předsedkyně poslankyně Alena Schillerová. Pane poslanče, máte slovo. Děkuji. Vážený pane premiére, iniciativa úřadu vlády s názvem Braňme Ukrajinu, braňme Česko vyzývá občany, aby udávali šiřitele ruských dezinformací. Ale nedefinuje, co ty dezinformace vlastně jsou. Jako historik vidím jedinou analogii s tímto návrhem, a tou je nařízení Rady pro obranu říše o mimořádných rozhlasových opatřeních z 1. září 1939. To zakazovalo poslech zahraničního rozhlasu a ukládalo až tresty smrti za šíření informací z tohoto vysílání. Během německé okupace za to bylo popraveno několik desítek českých vlastenců, které předtím někdo udal. Vážený pane premiére, neinspirovali se náhodou vaše podřízení tímto říšským výnosem? 1. září 1939 je shodou okolností jediné historické datum zmíněné v materiálu této iniciativy úřadu vlády. Děkuji. Děkuji za dodržení času a nyní požádám o odpověď předsedu vlády Petra Fialu. Pane premiére, máte slovo. Vážený pane poslanče, tak já jsem také vzděláním i původním povoláním historik, takže se můžeme tady vést i historickou debatu, ale jako historik vám musím říct, že to vaše přirovnání je nejenom nepřesné, ale naprosto zavádějící a myslím si, že když bychom ho domysleli, tak je urážkou těch, kteří opravdu trpěli pod brutálním nacistickým režimem, byli vystaveni perzekucím, riskovali svůj život a srovnávat to s dnešní situací je naprosto nepřípadné a podle mě i velmi nízké. Našim občanům nehrozí vůbec nic. Já jsem tady už předcházející interpelaci popsal, co a jakým způsobem vláda dělá proti šíření dezinformací a nevím, co bych k tomu ještě měl z tohoto hlediska dodat. Jenom možná snad bych připomenul, že ten tolik kritizovaný jeden odstavec na webu, který zde zmínil, já jsem rád, že jste ho tady zmínil, braňme Ukrajinu, braňme Česko, doporučuji všem, aby se na něj podívali, tak ten jeden odstavec říká, pokud objevíte, a to teď interpretuji nepřesně, omlouvám se, jsem si to přečetl na základě těch podnětů, nebo toho podnětu, říká, že pokud se setkáte s tou dezinformací, tak se nebojte na té sociální síti, kde se objeví, na ní upozornit. To tam je řečeno. A pak je tam řečeno, což jako je v součásti našeho právního řádu, pokud narazíte na trestný čin, tak se ho nebojte nahlásit. Já nicméně uznávám, že v této souvislosti tato věta je asi nadbytečná nebo není šťastná, takže jsem požádal kolegy, aby to vhodným způsobem upravili, ale to opravdu neznamená ani žádné udávání, ani žádné nebezpečí pro české občany. Každý může říkat, co chce. Máme tu svobodu slova, je to důležité. Já budu první, kdo za ní bude bojovat. Ale nepleťme si svobodu slova s šířením dezinformací nebo s tím, že jsou tu weby, které slouží šíření dezinformací cizí mocnosti, která vede nespravedlivou válku a snaží se ovlivnit svými lživými informacemi situaci v České republice. To je potřeba pojmenovávat, proti tomu je potřeba se postavit, proti tomu je potřeba dělat i kroky, které mohou být pozitivní, jak jsem je tady popsal, může to být ta strategická komunikace, ale byli bychom asi jedinou zemí, která by se proti takovým věcem nebránila. Já vám tady připomenu Listinu základních práv a svobod, kde kromě
svobody projevu a práva na informace je také část, která říká, svobodu projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem, kdy opatření v demokratické společnosti nezbytná pro ochranu práv a svobod druhých, bezpečnost státu, veřejnou bezpečnost, ochranu veřejného zdraví a mravnosti. Naše legislativa není uspůsobena na šíření dezinformací a vidíte, že i v listině základních práv a svobod se na toto myslí. My ale žádnou legislativu v tuto chvíli nespřísňujeme. My jsme vytvořili pozici vládního zmocněnce pro média a dezinformace, který se má zabývat soustředěnými aktivitami proti šíření dezinformací. To taky děláme. Vládní zmocněnec byl nedávno jmenován do čela komunikačního týmu v rámci strategické skupiny jako poradního orgánu vlády a prostě tímto způsobem postupujeme. Takže prosím vás, nestrašme tady občany před tím, že když něco řeknou, tak je někdo bude někde perzekovat. To není žádná pravda. Každý může říkat, co chce, a tak je to dobře. A za to všichni bojujeme, o to všichni usilujeme, o to jsme usilovali celá léta, tak to prostě bude i nadále. A já vlastně jsem tomu vašemu příměru moc neporozuměl a musím říct, že jsem z něj vlastně smutný. Něco takového bychom si tady říkat prostě neměli, protože to, co jste vyřekl, pane poslanče, prostřednictvím paní předsedající, je taky nepravda, hluboká nepravda a nepravda, která má za cíl poškodit to, co se v současnosti v České republice v rámci demokratických procesů a svobody slova děje. A to mě mrzí. Děkuji předsedovi vlády za odpověď. Zeptám se pana poslance, zda chce položit doplňující otázku. Vidím, že ano. Pane poslanče, máte slovo. Svoboda projevu a právo vyhledávat a šířit informace lze omezit zákonem. Rozhodnutí nějakého sdružení zastavit weby, které byly označeny za dezinformační, takovým kruhovým důkazem, protože jsou to dezinformační weby, protože se na nich tisknou dezinformace nebo vydávají, ale nemáte tam žádný důkaz o tom, že to dezinformace jsou. Děkuji. Děkuji za držení času a poprosím o odpověď na doplňující otázku pana předsedu vlády. Pane premiére, máte slovo. Ono je to na dlouhou debatu a já se pokusím v těch dvou minutách velmi stručně. Rozhodnutí správce domén CZNIC bylo svobodným rozhodnutím správce serveru, stejně jako se svobodně rozhoduje jakýkoliv jiný zpravodajský server. To, že vláda toto rozhodnutí vítá a že já osobně ho vítám, to na tom svobodném rozhodnutí nic nemění. Vláda nezakazuje, ani nemohla zakázat nějaká média, ale v případě těch dezinformačních webů nešlo o média, protože za média se považuje soubor informací připravovaných novináři podle standardních profesionálních pravidel. Tady šlo prokazatelně o dezinformační prostředky šířící lži ve prospěch ruské vlády a tohle prostě mějme na paměti. A to pokud, já vás toho nepodezírám, pane poslanče, ale pokud jste tam chtěl psát, no tak můžete napsat jinam ten názor. Nikdo vás za ten názor jako běžného občana nebude nějak perzekovat. Maximálně s ním někdo bude nesouhlasit, což se vám možná bude nelíbit, ale tak to prostě v demokratické společnosti je. A to je všechno, co se prostě stane. Ale nemůže stát, a nedělal to ani úplně v minulosti, vedl boj proti hybridním hrozbám, proti hybridní válce, k nímž patří i dezinformace. Dělal to český stát i v minulosti. Nedělal to dostatečně intenzivně, nebyla tu strategická komunikace, nedělal to s takovou naléhavostí, protože jsme prostě nečelili tak masivní dezinformační kampani, jaké teď čelíme v souvislosti s válkou na Ukrajině, v souvislosti s ruskou agresí, v souvislosti s tím bojem, které Rusko vede nepřímými prostředky, no prostřednictvím hybridní války i proti nám, tak o to je ta situace dramatičtější, o to víc je potřeba na to poukazovat, o to víc je potřeba se proti tomu vymezovat a o to víc je potřeba s tím bojovat. To je normální postup demokratické země a to prostě neznamená, že někdo bude perzekován za svoje názory. Nebude. Děkuji.